Ahoj. Já si tady zrovna, možná to vidíte, že mi tady čmudí pára. Já si tady zrovna udělal takový ten jednoduchý rámen nebo čínskou polivku, nebo jak tomu kdo říká, to už je jedno. A zrovna jsem si to zalil a říkal jsem si, jo, já jsem si to měl zalit až po tom, co dotočím video. No, možná, že někoho minule potěšilo, že jsem jedl bábovku, tak teď s váma budu srkat nudle. No, takhle to mám tady v misce. Už se na to těším. To je takový můj každodenní chléb. Jo. Já se směju, ale musím říct, že teda dnešní večer to bylo jak na skluzavce dolů. A teď jsem se z ní jako zase tak jako vyhoup a přišlo mi, že mám natočit video, asi že jedu do Prahy a nějakou dobu nic nepublikuju, což by asi tak vlastně nevadilo, ale jenom, že jsem tak měl takový pocit, že každý 4 dny cirka teď něco přidávám. No, ne, že by to bylo teda pravidlo, že, ale říkám si, no tak pojedu, tak ať něco teda visí, no, na tom YouTube. Mimochodem, když už jsem toho, že jdu do Prahy, já jedu do Prahy, já jsem si vzít, já to z hlavy nevím samozřejmě. A nahodil jsem sezení nad kartami. Budu v argentinské ulici, v Bubenči. A mám termíny v neděli 28. června, v pondělí a v úterý 29.30. Každý den tam jsou nějaké 4 místečka, protože jsou to 90 minutovky, tak pokud někdo chce, tak na mém webu v menu to najdete, nebo jako widget to tam najdete. Takže tady je odkaz v popisku, kdyby někdo chtěl. No, nejhorším si půjdu zaplavat do Podolí, že? Doufám, že bude pěkně, ani nevím, jaký bude počasí. Já tak nerad koukám na počasí, já nevím, jak vy, jo, ale jestli něco nemám rád, tak je to koukání na předpověď počasí. A jako kdybych toho věštění neměl dost, že? Ježišmarja. No, moje maminka, to si nemůžeš podívat na počasí. Já říkám, ne, já se nechci koukat na počasí. Nechci. A nebaví mě to. A teď, když jsem po dlouhý době viděl jednou předpověď počasí, tak mě to konsternovalo, jak je to rychlý, že vůbec nechápu, co se tam děje. Jako nějaký obrázky a videa. A já říkám, co? Člověk se chtěl jako dozvědět, bude pěkně, bude ošklivo. To by bylo moje počasí. Bude pěkně, bude ošklivo. To by mi bohatě stačilo. Jako, oblíkni si pláštěnku nebo běž v plavkách. Jako. Bohatě by mi tyhle informace stačily. Tlaková níže výše, to bylo pro mě věda, když jsem byl malý, a je to pro mě věda nadále. No, tak abych měl trošku lepší náladu, že? No, my jsme tady. Mám tady pořád kartu Badachila, Berle a další a přitahuji postupně tak různé kartičky, jak se to tady tak koupí jako. Mám jít do tématu truchlení. No, nemusím pořád brečet, že? Nemusím být pořád v té těžké energii. Truchlení je těžký samo dost o sobě a díky bohu za vzácné chvilky radosti. No, čekejte, já vychutnám. Dobrý, už bych mohl začít crkat nudle. Měl jsem si vzít k tomu nějakou podložku. Počkat, já tady mám podložku od myši. Tak, aby mi to tady neklouzalo. Já miluju prostě ty rámeny. A tak teď to mám fakt jako jednoduše vysypaný z toho pytlíku, jo, ale já si do toho obvykle udělám vajíčko a asi půjdu to nějakou zeleninu. A strašně rád srkám. Teď byl u mě na návštěvě jeden kluk. Tak nevím, jestli měl radost z toho, že srkám. Já jsem dlouho s nikým nevečeřel. Ňami, ňami, ňami. Ještě si dám, abych se na vás trošku posilnil. No řekněte, kdo z vás kdy se mnou jet nudle, že?
No, tak. Já, tak je zajímavý, že jak jsem v procesu truchlení, tak občas, znovu, pardon, vždycky se mi po ní udělá horko. Z toho se mi spustí rýma. No prostě děsběs. A občas, když jsem v procesu truchlení, tak si tak v duchu procházím ty čísla těch karet. Já říkám si, co je to za kartu? A napadá mě furt dokola ty samý čísla. Takže mě furt samotnému vychází smrt mého já. Předčasný nadhled. A zase zapomenu, jaký čísla to byly a další den. Smrt mého já. Předčasný nadhled. Občas to proloží jako jiná karta, ale víceméně to je furt dokola. Říkám, teď ta sada karet má 90 karet. A já tady furt, ale to je jak nezblázení. A já už jsem říkal, jakou metodu na výběr čísla mám jako použít. Vždycky říkám, tak to zkusím jako počítat v duchu od jedničky a někde se zastavím. A říkám si, ne, to číslo jsem neměl. Smrt mého já. Tak jo, takže co dneska? Jaký čísílko? 50? 50. Už jsem se zaseknul, že už jsem říkal, to jsme určitě měli, takže 54 zkusím. 52 jsme podle mě měli a to byl podle mě předčasný nadhled, jo. Tak se podíváme na 54. Svou cestou. Takže svou cestou. No jo, já jsem si to tady dneska chytře jako zase nepřipravil na to, že bych tady měl. Tady mám to. Tak. Já se posunu svou cestou. Svou cestou si tady budu jíst svůj rámen. Přiznejte se, kdo tam jí taky. Dobrota. Svou cestou. Jsou to karty truchlení. Svou cestou. Co tady na tu kartu naladím? To se jako říká často i tak, že jo, jdi si svou cestou. Ale teď, když se jako na to ladím, tak mi tam chodí, že ani jsem neměl ponětí, že nejdu svou cestou. Že když se vrátím k tomu prožitku, k té ztrátě, k tomu, že zemřelo vlastně mé staré já, tak najednou se má cesta, kterou jsem šel, začala jevit jako cesta, po které jít dál nemám. Pravda je, že v mém případě tomu i něco předcházelo. Nějaké vnitřní uvědomění, že chci jít jinou cestou. Nějak jinak. A když si to vezmu teď, jako i po té pracovní stránce a to, jak se proměnil tam na YouTube kanál, je docela hustý. Jo, ale nemyslím si, že je to špatně. Naopak mám dojem, že jdu víc svou cestou. To, že se to někomu přestalo líbit, že si tady jem bábovku a srkám nudle, whatever, to je jiná věc. Ale já jdu víc svou cestou. Konec konců jsem zjistil, že se mi tak ani tady nechce moc pracovat. Jako bejt tady připravený pro někoho, kdo tam sedí, jako zamíchám kartičky, vyložím, nasekám. Proč jako? Jestli někdo chce, ať si za mnou na karty přijde, že? Teď 4 roky jsem tady vykládal. Od nevidím do nevidím.
To není výčitka, to je jenom konstatování, jo? Jako vysvětluji to svou cestou. Jo? A teď prostě cítím, že moje cesta je jako jinak. A neposuzuju to, jestli to je dobře nebo špatně. Jo? Stejně tak bych, mám to si třeba jako Doreen Virtue, jo? Když změnila svou cestu, jak to zahýbalo celým ezoterickým světem, taky teď jde jako jinak. Jde svou cestou. A si říká, kdo si říká, co si říká. Všichni jdeme svou cestou. A ty změny, které přichází v tom životě a zasahují nás více nebo méně, tu cestu tak jako upravují. No jo, tak ať mi to nevystydne. A to jsem stejně nepřipravil žádný ubrousek. Jako tě mě nikdo neurazí na návštěvě. Svou cestou. Je zajímavý, že když jsem tvořil tu sadu těch karet, že jsem měl na mysli přesně, co tím myslím. A teď, když tady s tím sedím, tak úplně cítím, jak... se na to nemůžu, na to původní, jako napojit. Jako kdyby to bylo ještě, jako kdyby to byla ještě nějaká komnata za tím původním významem, který jsem té kartě dal, do které teď sahám a odkud ty informace jako přináším. Což mám zhodně jako z těch karet, jo, že mě překvapuje, co ještě všechno je tam za prostory, odkud můžu vytáhnout, přinést nějakou informaci, která je spojená s tím smutkem. Já jsem si mimochodem včera vytáhnul z encyklopedie andělů anděla, který je spojený s mrtvými a se zemřelými. Říkal jsem si, který anděl se mnou chce mluvit. Aha, ty. No, jaké překvapení. A říkám si, ono to má nějakou souvislost i s těma kartama, o kterých tady teď jako hovořím a které tady táhám. Mimochodem, ono jenom to, že tady ta karta je, to bohatě stačí. Jako je to krásný zářič. A už jenom to, že se na ní dívám, já sám, tak se spojuji víc se svou cestou. A nemusím vědět. Nemusím vědět, co to je za cestu. Ano, někdy vznikne taková ta panika, a co budu dělat? A pak tam ještě je, že někdy neděláme ty změny ve svém životě proto, že čekáme na ideální podmínky až, ale vlastně oni nikdy nenastanou. Nebo málo kdy nastanou. Nebo v mém případě nikdy nenastaly. Takže vlastně bylo jedno, jestli tu změnu udělám teď, nebo za rok. No za rok bych ji už asi neudělal, protože bych, já nevím, se upracoval. Ale kterýkoliv moment je dobrý na to udělat změnu. Ano, jistý věci je dobré promyslet. Ale na ten druh změny, který jsem třeba já jakoby prošel po novém roce, to není změna, kterou by člověk mohl plánovat, procítit, ne. Prostě buď to udělám teď, anebo to neudělám nikdy. Nikdo samozřejmě nezaručí, že ta moje cesta dobře skončí, stejně jako to nikdo nezaručí vám. Je v tom nějaké riziko. Ale v tom truchlení je hodně zajímavé, že se s tím spojíte. Co vy? Já. Já jsem se s tím spojil. S tou svou cestou. Najednou, když zmizí nějaká ta přátelství, už to vás vrátí na
vaši cestu, na moji cestu mě to vrátilo. Proč pořád mluvím o vás? To je jasný, vy si to nějak přeberete. Ale budu mluvit za sebe. Vrátilo mě to k větší opravdovosti. A třeba součástí toho jít svou cestou je i jako vyprdnout se na nějaký společenský pravidla. Jako. Proč bych si tady nemohl jíst nudle? Můžu cokoliv, konec konců. Proč bych nemohl mluvit tak, jak chci mluvit? Svou cestou je i to, že vyjadřuji věci bez obalu. Teď. Předtím jsem tam měl nějaký obal. Ale zvláštní je, že tenkrát to bylo v pořádku. Tenkrát jsem to tak cítil. Teď už bych to tak necítil. Svou cestou. Dám si nudle. Ňamiky, ňamiky. Si koukám na tu kartu. Chodíme tam ještě pod tou kartou, že já sám za sebe jsem po mnoha, mnoha letech došel k tomu, že jsem připravený na vztah. No? No jo? Nikdy jsem si nemyslel, že bych na něj nebyl připravený. Ale i tím, že se můj tatínek oženil, mi něco došlo. A asi to bylo tím, jakou partnerku si vybral. Že mě něco naučila. A to, co mě naučila, potažmo, co jsem si spíš uvědomil, než by mě něco učila, ale bylo, že nepotřebuju svolení od druhého, abych žil svůj vlastní život. To je hodně zajímavý, protože bych si nikdy nemyslel, že by to bylo něco, co bych neuměl, nebo že bych tak nedělal, ale v procesu truchlení se ukázalo, jaké tam jsou ještě rezervy. V tom jít svou cestou a nepotřebovat svolení druhých. To, co mě vlastně pak rozčilovalo v procesu truchlení, bylo, jakým způsobem lidi ke mně mluvili, promlouvali, poučovali, říkali jak, co, proč, aniž by se mě zeptali, jak já to chci. A najednou mě přišlo mnohem důležitější v procesu truchlení jít svou cestou i za cenu tak běž do hajzlu, než tam být jako ten, který tam bude jako uslužný a hodný a a úplně mi to otevřelo jako oči. Přesto si nemyslím, že je to ten postoj jako běž někam, že je úplně jako v pořádku, ale v tu chvíli mi to v pořádku přišlo. Že já sám za sebe se v procesu truchlení potřebuji postavit sám za sebe. Za svoje pocity, za svoje cítění,
za svoji ztrátu. A teď se mi tam ještě vybavuje, že jde především o život. A když jde o život, tak tu není prostor pro to věnovat se něčemu nebo někomu jinému. Jestliže jde v danou chvíli o život, je to to, čemu mám věnovat pozornost. A jestliže mám dojem, že tady v tuto chvíli v procesu truchlení jde o můj život, doslova i do písmene, může mi přeskočit, můžu skočit z okna, může mi, nevím, prasknout hlavě žíla z toho, že jsem se naštval. Jde o můj život. A může k tomu dojít jenom nějakou letmou poznámkou někoho, co bych měl nebo neměl, nebo jak bych to měl udělat, nebo co. A konec. Takže proto říkám, že v době truchlení mě přijde adekvátní jakoby ochraňovat svou vlastní cestu i za cenu toho, že někoho někam pošlu. Ale jak říkám, nemyslím si, že by to bylo dobrý z dlouhodobého hlediska. Ale v tu chvíli, když není nikdo, kdo by mě podpořil jako malého, v uvozovkách jako malého, toho, kdo potřebuje podpořit, nastupuje nějaký můj vnitřní bojovník, vnitřní vztek na scénu a ochraňuje mě před zásahy druhých lidí. Svou cestou. Svou cestou. A teď mně přichází ten původní význam. Takže ten, kdo si počkal, ten se dočkal. Ten, kdo rozdechal srkání nudlí, se dočkal. A svou cestou v tom původním významu, když jsem tu kartu tvořil, bylo, že když mě někdo odejde, když mi někdo zemře, když projdu nějakou ztrátou, tak já můžu hluboce truchlit po tom člověku, který zemře. A můžu mít tendenci jakoby se na něj energeticky věšet, jako volat ho zpátky. A moje neochota přijmout jeho smrt může být přímo souvislá s tím, že mám velký strach, jako jít dál bez něj svou cestou. Nemám tam to vědomí, nemám tam tu víru, že to zvládnu jít svou cestou. Ku příkladu, kdyby mi zemřel otec, tak najednou ztratím kus svého já, kus své opory životní. A já se můžu hroutit z toho, že nemám odvahu jít dál svou vlastní cestou. Do té doby ten otec tam figuroval. A je jedno, jestli stál blízko nebo sledoval mě zpovzdálí, ale byl tam. A teď tam není. A je to místo, které najednou
Je prázdné. Mimochodem, když ve videích o truchlení něco jím, tak to je jedna z věcí, kterou jsem hodně dělal, že jsem zajídal jako smutek. Protože když jsem nezajídal, tak jsem vybuchoval v pláč. A bylo to úmorný a dlouhý. A ještě teď jsem v takové fázi, kdy jim, kdy potřebuju. Protože ta díra ve mně je tak velká, že ji potřebuju v uvozovkách něčím zaplnit. A tím, že jsem plný toho jídla, tak mi to dává pocit takové sytosti, plnosti a pocit, že tam ta díra není, když tam je. A já ji tam pořád vidím. Taková zajímavá věc. Svou cestou může být také jako osvobozující jít, když cítím od toho, kdo zemřel, nějaké požehnání. Že mi věří. Že to zvládnu, že to dokážu jít tou svou cestou. Já jsem tomu vzkazu nejdřív nerozuměl, když jsem ho dostal. Jako jak svou cestou. Pořád mi tady chodilo, jdi svou cestou. A pořád jsem měl dojem, že to říkám tomu zemřelému. Aby šel svou cestou, aby šel teda do toho světla. A trvalo mi to tak 10-15 minut, než se mi to úplně jako rozjasnilo v hlavě, co to znamená, to poselství, jdi svou cestou. A to uvědomění si toho, že já mám jít svou vlastní cestou, to bylo nervy ničící. Jako bych tou cestou nešel. To je velmi zvláštní pocit. Vy jdete nějakou cestou. Já jsem šel nějakou cestou. Šel jsem tou cestou dlouho. Šel jsem tou cestou sám. Najednou někdo umře na kraji mé síťky životní. Někdo, kdo se mnou není v každodenním kontaktu. A vyvolá to ve mně silný pocit, že nejdu svou vlastní cestou. Že ani neumím jít svou vlastní cestou. A že to teď musím objevit. A k tomu mám sebrat veškerý svý psychický, mentální, duchovní, jakýkoliv síly, abych tou cestou šel. Bez ohledu na to, kam dojdu. A co z toho bude? A pravda je, že rozhodnutí, které dělám v době truchlení, to jsou rozhodnutí, které bych se předtím bál třeba udělat. Vypadají jako rozhodnutí nepromyšlení. Jsou nepromyšlení, ale je to jako velmi silné jako vědění, že takhle to mám udělat, bez ohledu na to, jak to dopadne. Co to přinese? Mít všechno promyšlený ještě neznamená jít svou vlastní cestou. Jít svou vlastní cestou může být i to, že dělám kroky, které mě vedou do nejistoty, kde se mě o něco víc rozbuší mé srdce a kde ucítím, že jsem naživu a že jsem naživu a že jsem naživu, že žiju svůj život. Buh, jít svou vlastní cestou. Jít cestou vlastního srdce. Jít cestou odvážnějšího já, které ani neznám. Možná protože jsem ho nikdy neměl. A nebo měl, ale nebo jenom z části. A nebo bylo podporované a živené něčím, někým jiným. Kdo ví?
Studená není tak dobrá. Tak ještě je vlaha. Tak. Nudlová polévka dojedena. Jít svou cestou. Jenom kolikrát dostanu za celý svůj život, jenom kolik jsem jich dostal od své maminky, ku příkladu. A od jistého věku vím, že ty rady nefungují. Dokud jsou to rady, které dostávám, aniž bych se ptal. Možná proto tady už nechci dávat ani žádný rady, jenom tady sdílím. Jo, co mi chodí. Proto nechci vlastně ty věci převracet na vás, prostě jenom sdílím, prostě jenom povídám. Cítím, že mám sdílet. Rad už bylo prostě dost od Radženíše. Takže otázka je, půjdu já dál svou cestou? A jaké to bude? A kam mě ta má cesta zavede? To já nevím. Ale v každém případě to bude asi dobrodružství, ne? Mám jednoho velkého pomocníka a to je únava. Kdykoliv nejdu svou cestou, padne na mě velká únava. Nevydržím u věcí, které jsem dřív dělal. A někdy je to skutečně i o tom, že já nevím, jdu dělat výklad a začnu u něj zase zívat. A hned na začátku. A já prostě vypnu kameru, jdu si lehnout, vyspím se, pak se jdu projít. Pak přijdu unavený a přesto cítím, že jo, teď je ten správný okamžik, kde si k tomu mám sednout a udělám to. Příklad. Ale ta únava na mě padne i v případech, kdy prostě nemám určitou věc dělat. A není to souvislé s prací. Ale je to třeba, že nemám někam dojít. No tak prostě si tady sednu, vydechám se. No najednou prostě na mě padla nějaká únava. Tak tam asi nemám dojít. Tak tam asi nemám bejt. A sleduju si, že ta únava skutečně přichází v momentě, a pozor, je to jednoduché, když mě něco nebaví. A podle mě to je docela dost zajímavé, protože by mě nikdy nenapadlo, do té doby mě to teda rozhodně nenapadlo, že v mém případě, když mě něco nebaví, tak začnu zívat. A začnu usínat. Já jsem si spíš myslel, že jsem ten typ, který je z ničeho otrávený a jako se tam jako podpírá, ale teď už je to opravdu jako, že něco mě nebaví, tak já úplně takhle zívám a nejde to zastavit. A pro mě to bylo jako silné zjištění, ale nemohl jsem tomu ani dlouho uvěřit. Muselo se to několikrát zopakovat. A muselo se to zopakovat nehledě na to, jak moc jsem si odpočinul. Bo jo, třeba i plásu s těma kartama jsem strašně dlouho nevykládal. A pak si sednu odpočatej a vím, že ne. Vím, že vykládat nemám v tu chvíli. Takže svou cestou je vlastně svou cestou bez kompromisu. A nejtěžší je nedělat kompromis sám se sebou. No zakaž si přeci radnější vykládat karty, něco, co jsi dělal doteď pořád. Zakaž si vykládat karty v podstatě tady.
na YouTube, že? Ale pořád mně přijde snesitelnější se tady jako povídat s váma. A při polívce, při buchtě, já jen při čem. Než si s váma nepovídat jako vůbec. Přijde mi jednodušší, lepší si povídat, aniž bych tady musel být jako nějaký profesionál. Prostě mi přijde lepší tady jenom být, než nebejt vůbec. No dobře, svou cestu. Mám ještě z té karty takovej pocit trošku jako, jak se na mě lidi budou blbě dívat, když půjdu tou svou cestou. Tam pořád jako je. No, tak asi mě pomůže si uvědomit, že já taky někdy blbě koukám po někom, když jde svojí cestou. No ne. Nemusím chápat. Vždycky se na někoho podívám, říkám, opravdu tohle je jeho cesta? Moc si nerozumím. No nemusím tomu rozumět. Stačí si prostě říct, OK, tak jo. Nemusím rozumět cestě druhého člověka. Už tady kvákám dlouho. Už je to neúnosný i pro mě. Polívka, snědená, karta, vyložená, my se uvidíme. Až se asi vrátím z Prahy, nebo já nevím. Tak jo, papa. Ale co na plat? Kde kdo dělá zbytečné věci, i když si myslí, že jsou zcela zásadní pro další vývoj jeho žití a bytí. A stejně tak si to myslel Art. Prostě tam vlez a šel zkoumat kvazír, který mu doporučili fícký vědomě. Problémem souřadnice je, a to je taky důvod, proč Fore ani Vosmek neuspěli, takzvaná citová vesmírná souřadnice sexuál.